Na unikátní dlouhé autodráze v mosteckém středisku volného času se na začátku nového roku konalo velké mezinárodní setkání příznivců dráhových modelů. Vytrvalostní závod moderních vozů specifikace Le Mans, tedy označení LMP. Pojedeme zde 12-hodinový závod, protože jsme se sešli v hojné účasti 11 týmů. Z toho dva týmy máme zahraniční, jedni přijeli z Berlína a druhý k nám přijeli 800 km z Dánska. Technické a soutěžní propozice závodu byly směřovány k maximální vyrovnanosti strojů a zároveň k minimální nákladnosti modelů z elektromotorky s limitem do 25 000 otáček za minutu. V každém týmu byla navíc povinná účast jednoho dítěte, žáka či juniora, eventuálně seniora nad 65 let. Zajímavostí je i simulace celého závodního systému, aby se co nejvíc přiblížil legendární 24-hodinovce. V podstatě simulujeme závodní systém, který je teda trošičku přizpůsoben těm modelům. A v podstatě ten závod bude vypadat tak, že pojedeme 2 hodiny za plného světla, 2 hodiny pojedeme za plné tmy, pouze na osvětlení modelů a zbytek závodu se dojede za plného světla. Speciálně jízda po tmě je pro závodníky velice náročná. Hodně musí mít nastudováno, jaký je profil trati a kde jsou případné nějaké niance na trati. Je pravda, že za tmy se jezdí zhruba o 0,4 horší časy než za plného dne. A tak se závodilo za světla i za tmy, střídali se piloti, dodržovala se týmová strategie a atmosféra se velice blížila té, která panuje na velkých závodech. I zahraniční účastníci si pochvalovali především zdejší trať. This racetrack, I think it's a very wonderful track and I enjoy to race it. It's so nice and it's a very fast but demanding track. I love to race that track. Beautiful. Jako ve skutečném motorsportu je potřeba připravit techniku a nastavit ji na specifiku dané trati. Jak je na tom model přivezený z Dánska? We prepared the car from home and it's going very well. So we expect a fairly good result. 62-metrovou trať urazí dráhový model zhruba za 12 sekund a bez maximálního soustředění pilota nelze dosahovat dobrých výsledků. Každé opuštění trati znamená citelnou časovou ztrátu. A tak se dá mluvit o tom, že i tentokrát vyhráli vlastně všichni.